Musím mi to sem, sem se to ojde. Tak, pojď, dáme to na palubku. Už je vaše dodávka malá. V Auto Jarov vykupujeme auta všech velikostí. Přijedeme za vámi a oceníme váš vůz. Rozhodnutí je pak na vás. Navíc vám za jeho službu doteď přidáme 5 000 korun na nový vůz.